mezi bojkami 3 a 4, to znamená, když se rozjíždíte, tak to není ten přesný start, až teprve protnete tu linku, kterou tady máme na protějším břehu, tak teprve pak je to. Tak, písnička přání pro Draky MZV, chtěli chemiky, tady jsou Hey Girl, Hey Boy. Výborná dojížďka pro posádku z ratodlaku. Jeden, pojďme ještě.
Serepes, pojďme, pojďme. 30 metrů. Na Slovensku byla výborná reklama pro nějakého operátora, kde hrála tahle ta písnička Chcem tašku. Víš, jak ty každému mobilu dostali tašku. Víš, Vanilla Ice na Rice Rice Baby je taky dobré. Tak pojďme na jízduce na 1 km, nachystaj se Azuma, jednička, ve dvojce, ve